Dobré ráno, milí diváci. Je sobota 16. dubna a po celé České republice na 15 místech probíhá dobrovolnická akce Uklidíme Česko. V Mohelnici a v Lošticích ji organizuje spolek Sturm. Dnes v Mohelnici druhý ročník Uklidíme svět, Uklidíme Česko, kde se dnes bude uklízet všude. Takže jelikož je to druhý ročník a nahlásilo se spoustu lidí, tak jsme vybrali 3 lokality, kde by se uklízelo. První místo, kde nejspíš pošleme skauty, kde jich je opravdu spoustu, a tak to bude od Mohelnické elektrárny a půjdou kolem Moravy až do Moravičan, tam je tábořiště u nádraží. Druhá skupina začne u Nových Mlýnů a taky kolem Moravy a na to stejné místo, tam bude ukončení. No a třetí skupinu, poněvadž se opravdu nahlásilo spoustu lidí, tak jsme vybrali místo kolem silnice z Nových Zámků po Nové Mlýny. Tam bude ta třetí skupina a závěr, to už nějak pořešíme všechno na tábořišti v Moravičanech u nádraží. Kolik dobrovolníků se dnes tedy přihlásilo? No, takové informace mám, že snad je až 60-70 lidí nahlášených, kteří se zúčastní dnešní akce. A když to srovnáme s předchozími ročníky? No, tak loni nás bylo asi něco kolem 20-25 lidí, možná 30, nevím to teď úplně přesně, takže určitě ten nárůst je, no a hlavně díky tomu, že ti skauti se přihlásili do téhle akce. Mohelničtí skauti se dnes rozhodli, že pomohou s úklidem kolem Moravy. Proč jste se tomu tak rozhodli? No, protože jezdíme na vodě a viděli jsme ten čurbec, který tam je, tak když jsme slyšeli o tom, že ten spolek Sturm to organizuje, tak jsme rádi se přidali. Jaké místo si myslíte, že bude nejvíce znečištěno? No, kolem bagru, kam lidi chodí jako sportovat, a tak tam prostě bude největší. My, když jsme tam šli pěšky kolem, tak to bylo hrozný. Máte tady dnes celý svůj oddíl? Ne, rozhodně ne, je nás skoro 40, takže teď je tady tak maximálně 2/3. Pane zastupiteli, dnes je v Mohelnici a v Lošticích druhý ročník akce Uklidíme Česko, Uklidíme svět. Jakým způsobem Mohelnice podporuje tuto akci? Tak my jsme se domluvili se spolkem Sturm a s místníma vodníma skautama, s vedoucím Danem, jestli se chtějí účastnit, a vlastně souhlasili, takže se účastníme. Dneska ta účast je celkem hodně velká a je za město, jako já zástupce jdu, aby nemysleli, že ani jako zastupitelé nechcou pomáhat, takže i já pomáhám a jsou taky skaut, takže pomáháme všichni. Město Mohelnice přispělo nějakou finanční částkou například, nebo zaštiťuje tuto akci? Zatím ne, příští rok uvažujeme o nějakém grantu, letos je velmi dobrá spolupráce s povodím, vlastně, takže ti zase dávají rukavice, pití a pytle a všechno takový, takže je to s nima domluvený, toto organizovali kluci ze Sturmu, takže s nima je, tak jak loni, dobrá spolupráce. Dobrý den, chtěl bych vás přivítat zde na druhém ročníku Uklidu Moravy. Je to neuvěřitelné, kolik lidí se dnes přihlásilo. Jak probíhala organizace již druhého ročníku Uklidíme Česko v Mohelnici? No tak letos, co se týče organizace, tak vzhledem k obrovskému zájmu, to bylo trošku složitější, ale myslím si, že od prvního ročníku už máme nějaké ty zkušenosti, tak v celku jsme to zvládli. Myslím, že jsme to zvládli úplně. Kolega říkal, že se přihlásil rekordní počet dobrovolníků. Čím si myslíte, že to je? Je to logické, lidi prostě mají zájem. Mají zájem o to, aby ta příroda byla čistá, mají tady tu Moravu, Litovelské Pomoravy, nejkrásnější, jedno z nejkrásnějších míst, co tady vůbec máme. A je to také dané tím, že ta propagace i ze strany kampaně Uklidíme Česko je vynikající, takže asi takhle. Vy ke své propagaci používáte hlavně facebookový profil. Myslíte, že byla dobrá volba se k tomuto rozhodnout? Jsem o to přesvědčen. Facebookový profil dneska je účinný na rozdíl od letáku, kde nechceme vytvářet víc odpadu, než prostě už je. Máme zkušenosti tak, že to funguje. Dnes budete se skauty uklízet kolem břehu Moravy. Byl jsi někdy uklízet kolem Moravy? Ještě ne. A myslíš, jaké to bude dnes, si myslíš? Já si myslím, že to bude docela dobré, já se na to těším. Dnes jste se zapojili s dcerou do akce Uklidíme Česko. No. Proč jste si právě vybrali tento projekt? Protože máme rádi pořádek, no, to je úplně jednoduchý. A vůbec nejzásadnější je to v té přírodě, že? Řekni něco do televize, budeš v televizi. No. V jaké oblasti budete dnes uklízet, budete pomáhat? Ještě právě vůbec nevíme, to tady hlavní organizátor nám to teprve řekne. Jo, takže čekáme na pokyny a pak startujeme. Zapojili jste se poprvé do tohoto projektu? Zapojili jsme se poprvé, protože vzhledem k věku nejmladšího člena to loni ještě nešlo. A kde jste se o tomto projektu dozvěděli? Přes Facebook.
To je takový dneska fenomén, takový informační, zásadní. Tak dámy, dobré ráno, dnes jste se zapojili do akce Uklidíme Česko. Kde jste se o tomto projektu dozvěděli? My od skautu. Naše děti chodí do skautu, tak se skautama jdeme podpořit tuto akci. Na kterých místech budete dnes uklízet? No, kolem břehu Moravy od Bagru do Moravičan. Jaké odpadky si myslíte, že tam naleznete, co vše tam bude? Já se nehodlám ani hádat jaký, protože myslím si, že všeho moc, protože lidi dneska moc ty odpadky neřešejí. Lokality, které je potřeba uklidit, byly dobrovolníkům rozděleny a tak všichni zamířili ke svým autům, aby se vydali právě na ta místa. A my se vydáme s nimi. Tradiční místo před 14 dny mohelničtí rybáři, dnes část dobrovolníků spolku Sturm, tady u mohelnického Alaxu, se začne uklízet kolem břehu Moravy. To je tam na bokách. Vaše první skupina se sešla tady u stavidla, ještě jsme se ani nerozešli a už tady je nějaký nepořádek. Co na to říkáte a jakým směrem budete dál pokračovat? Půjdeme určitě rovně a sejdeme se se všemi ostatními. Každopádně ten nepořádek jsme tady předpokládali, že bude, proto je naše skupina velice akční. Jsou to odrostlí skauti nebo už větší než ti menší, kteří půjdou s větší skupinou. A jak vidíte, tak i pneumatiky jsou v našem záměru, takže budeme odnášet i velké kola od traktorů. Jak je ponesete? Pneumatiky. No, nejspíš dáme tady do těch pytlů, ty velké pneumatiky poneseme všichni třeba kolem krku nebo tak. Kde si myslíte, že bude ještě největší nepořádek tady v HKO? Netuším, já tady jezdím jenom na kole a pravda, že na tom kole ten nepořádek tak úplně nevidím, ale už na začátku jsem tady sbírala kelímek od kávy, což nepochopím, jak se tady mohl vzít kelímek z pumpy od kávy i s nějakým uzávěrem. Takže. Tak Zdenku, na to, že jste prošli takový malý kousek trasy, toho máte celkem dost, co, jaké odpadky jste zatím všechno tady v HKOčku našli? No, několik pneumatik a většinou to byl polystyren a PET láhve. Kdo si myslí, že to tady odhazuje vlastně tyhle odpadky? Vůbec nevím, nějací chuligáni asi. Kam pokračujete dál teď? Týká asi půjdeme podél Náhonu, že? Podél Náhonu a vyjdeme u mostu a připojíme se k druhé skupině. Jsi poprvé na této akci? Jo, ano. A jaké to zatím je? Plné bordelu. Odpadky určitě nepatří do chráněné krajinné oblasti. Co bys poradil těm, kteří je sem odhazují, kam je mají dát? Já bych je rozhodně dal do nějakého kontejneru nebo do sběrného dvora. Ty kontejnery tady ale nejsou, takže když jsme v přírodě, tak co s těmi papírky máme dělat? Určitě si je vzít sebou a vyhodit až někde v civilizaci. A děláš to tak? Určitě. O tom, že bylo co sbírat, není pochyb. Přesvědčili jsme se o tom hned na začátku a tak bohužel tato akce bude potřeba i příští rok. A bohu dík, existuje spolek Sturm a projekt Uklidíme Česko. A na fotky, kolik se toho nazbíralo, se můžete podívat na facebookovém profilu právě spolku Sturm nebo Mohelnicko občanům. Šimon Čvub, Mohelnická televize.